Budějovický spisovatel Jiří Hájíček vydal v roce 2012 knihu s názvem Rybí krev. Její děj je zasazen do okolí Temelína a vypráví příběh tří kamarádek, kterým změnila život stavba jaderné elektrárny a vysídlení tamních obcí. Kritikové knihu, která popisuje končící normalizaci a počátky demokracie, hned po vydání odhadovali na dalšího adepta na cenu Magnesia Litera. A nemýlili se. Rybí krev patří mezi příběhy, které mne vždy dostanou datováním, kdy mohu srovnávat, co jsem v onom roce dni dělala já a co hrdinové knihy. Hájíčkovi lidé totiž nejsou zdaleka fiktivní. Již dříve jsem četla Hájíčkův román Selské baroko, ve kterém se autor vyrovnával s kolektivizací venkova. Doporučuji obě.